bar uprostřed Liberce, kameraman, redaktor a chybí nám jenom host. A ten už je na cestě a dnes k nám přijde nejlepší hasič na světě. Jan Semerád, profesionální hasič, účastník mnoha mezinárodních soutěží v hasičském sportu, aktuální mistr světa. Takže vy jste několikanásobný účastník hasičského mistrovství světa, tak se to jmenuje? Nebo jsou to v podstatě hasičské světové hry. Je to napodobení na civilní olympiády utvořená pro hasiče. Mm-hmm. To znamená, že co se tam děje? Je to takový to, co známe z toho požárního sportu, rozbalování hadice? Ne, tenhle ten sport je z trochu jiný doby, pořádaný jinýma organizacema, tady to vlastně by ze západu, tam to je sport z východu, když to nazvu, tak aby byl přehled. A v tomhle tom je to prostě pro tu druhou část světa, z toho východního bloku tenhle sport dělá strašně málo zemí. Zatím třeba je taky někdo přesvědčí, že to je trochu jiný sport. Tak jakože teda tam házíte diskem a skáčete do výšky, nebo? Určitě, máme tam i atlety, ty dělají všechny, je tam asi 68 disciplín, jsou tam ty atletické, jsou na olympiádě, pak jsou tam hasičské disciplíny, kde je výběh hasičské zbroji, v plný hasičské zbroji do výškové budovy, pak je tam TFA, je to v českém překladu nejsilnější hasič přežívá, to je... Jakože ve skutečnosti opravdu přežije jenom jeden, jo? Vždycky nebo... Ne, přežijou všichni, některým se hůř dechá třeba, některý druhý den se nenajdí, ale je to sport, který je převzatá zásahová činnost hasiče, převedená do sportu, takže jsou tam věci, které se dělají běžně jakoby u zásahu, nebo aspoň to napodobuje věci od zásahu. A ten sport je rozdělený do 4 částí, jako do 4 disciplín, na který je 10-minutový úsek. Takže když tu první disciplínu člověk dokončí za minutu něco, tak má třeba 9 minut pauzu, než jde na druhou disciplínu. Jsou 4. První disciplíně je roztažení hadic na 90 metrů, dvou proudů hadic, smotání dvou hadic dát do přepravky nějaký, to je první disciplína. Druhá disciplína pak začíná buď v hammerboxu, že se kladivem bouchá nahoru a dolů, anebo verze, která přišla ze států, je přesunutí 50 kg závaží na nějaký železní kolejnici. Dneska už to je hezky upravený přístroj, kde se pohybuje závaží a gumovou palicí o hmotnosti 5-6 kg se do toho tluče, než se to přetluče na druhou stranu. Pak se běží, veme se barel, proběhne se 8-metrovým tunelem zhruba, který je metr vysoký, spíš se to proběhne skoro po kolenou. Tam a zpátky s tím barelem si běží zhruba, nevím, 30 metrů, doběhne se k 3-metrové bariéře, která se překoná, je tam samozřejmě lano na pomoc. Se skočí dolů, oběhne se kůže, veme se zhruba 95 kg figurína, buď se veme rajtekovým uchopem, což je záchranářský uchop, nebo se veme na záda, kde je připravená a vidí se s ní zhruba 100 metrů. Když ta figurína dotáhne za cílovou čáru, tak je konec druhé disciplíny. Třetí disciplína tohoto sportu je vzít barel o váze zhruba 20-25 kg, záleží, která soutěž to je, veme se do ruky, vyběhne se s ním do třetího patra, to je nějaký lešení postavený na to. Tam se vytáhne zároveň, když se běhne nahoru, položí se barel, vytáhne se hadice lanem. Veme se barel, se běhne dolů. Vemou se žebříky, položí se buď před překážku, nebo se přetáhnou na určitou vzdálenost. Našroubuje se hubice na proudnici. A poslední disciplína je samozřejmě to, co hasiči dělají nejčastěji, z výběh do nějaké výškové budovy v hasičské zbroji. Takže je to většinou těch 17 pater, bývá základ těch budov, končí to na 20 patrech. Něco jako kdybyste prostě tím autem přijel sám k tomu požáru a měl to celý uhasit. Jako... Dá se říct, že něco jako sám, není to závod ve dvojicích, je to závod jednotlivců a pak jsou třeba závody štafet v tomhle tom samým a jsou tam 4 hasiči a každý hasič běží jednu disciplínu a součtem času se pak určuje pořadí. Kolik lidí se tomu věnuje, tak jako vy tady u nás? Jako... V republice těch lidí je hrozně moc, je to celá republika, asi nejvíc Moravskoslezský kraj, Morava, tam ten sport hodně propagujou. Je to náročné na organizaci, na finance, takže nový sport to úplně není, je tady přes 10 let, ale furt to nemá tu podporu takovou, jako by to mělo mít asi proti požárnímu sportu. A podle mě by to dělalo ještě víc lidí, no, protože jim to připadá, když se bavíme s hasičem, ať dobrovolným nebo profesionálním, tak jim to připadá víc hasičský. Je to zásahovým, je to se zásahovýma věcma, není tam nic odlehčeného, žebříky jsou ty, co se používají u zásahu, hadice, co se používají u zásahu, kladivo, palice, barely, které přenášíme s pěnou nebo s nějakou jinou kapalinou. To je výlučně chlapská záležitost nebo i ženský ty dělají? Ne, na těchto hrách se zúčastňují ženy,
ty běhají jak to TFA, tak dělají atletické disciplíny. Mm-hmm. Takže tam i ženy od hasičů. Čiže zahraničí u hasičů slouží na výjezdu i ženy. U nás jsou ženy v podstatě na operačních střediscích a v kancelářích. No proč tam vlastně u vás ty ženské nejsou? To nějak určuje zákonník práce, co žena může, co nemůže, co může zvedat, nemůže zvedat. Mm-hmm. Nějak tou váhou, že u nás se občas tahají těžší věci, než je povoleno. A jsou tam další věci. Možná by to šlo, kdyby někdo chtěl, ale zatím to není umožněno. Bylo by to problémy na stanicích kvůli sociálním zařízením a podobně. A vy byste je tam chtěli? Těžko říct takhle, jestli jo nebo ne, a co by to udělalo s tím mužstvem, když by ona tam přišla žena. Že? Chlapi se chovají jako hunti. No, právě, jestli by to jako trošku nevím, nevím, jak by to fungovalo. Jaké jsou ty zkušenosti ze zahraničí, to mě zajímá. Zahraničí, tam... Bavili jste se o tom někdy, jak oni to teda mají? Přímo nebavili, ale známe jednu, dá se říct, Švédku, co slouží, myslím, že v Londýně, léta u hasičů, a s tím, že by tam někdo nějak obtěžoval, nebo že si s ní dělají srandu toho, ale si jako berou jako kolegu, ne jako ženskou v té práci. Jo, jestli spíš to jako nerozhasí nějak jako by ty vztahy. Tam se to nějak, nikde to není vidět. Ani v Německu, kde ty ženský slouží, tak prostě není to problém. V dobrovolných sborů třeba některé ženy jezdí k výjezdu, nebo dostanou se k výjezdu, ale u těch prostě hasičů ještě prostě na výjezdu nejsou. A jestli budou, nebudou, těžko říct. To je... Snaží se k vám třeba dostat? Jako... Určitě se nějaký snažili dostat do výjezdu, ale stejně jim byla nebudou ta práce 112 spojaře, případně někde v kanceláři. Ještě teda zpátky k tomu sportu, tak takový výsledky, jako máte my, vy tady máte ty medaile, tak jenom trošku řekněte, co všechno teda už jste tak jako získal. Já do zahraničí jezdím reprezentovat hasiče České republiky, když to řeknu takhle. Tak 4 roky, zúčastnil jsem se několika soutěží, co byly vlastně hasičské světové hry a hasičské policijní světové hry. Každý ty hry se konají jednou za 2 roky, takže jednou jsou hasičské světové hry a pak jsou hasičské a policejní. Disciplíny jsou tam skoro stejné, v těch policejních je ještě spousta policijních disciplín, jako střelba, nějak něco se psema. A to TFA je tam braný trochu jináč, tam se to jmenuje Ultimate Firefighter, je to taková podobná verze, že jsou 4 disciplíny, ale jenom na place a neběhá se věžková budova. Pak jsou tam samotné ty výběhy a na těch hasičských hrách jsou prostě to TFAčko jako takový, který je braný v Evropě, v celém světě jako TFA, tak je zase na těch hasičských hrách. Jinak jsou hodně protožní ty hry. A ty výsledky teda tady? Výsledky, poprvé, když jsem byl v roce 2008, tak to bylo milý překvapení, protože jsem se nějak dostal mezi bandu lidí, co takhle jezdila do světa, že jsem měl úspěch tady na nějakých závodech. Tak jsme jeli, hned v týmech jsme získali zlatou medaili v tom TFA, v jednotlicích TFA já jsem získal stříbro ve své věkové kategorii a pak ve výběhu jsme získali jako tým bronzovou medaili. Takže se mi povedlo přivízt domů zlato, stříbro a bronz. Další rok jsme byli ve Vancouveru a ve Vancouveru se nám povedlo získat jednomu družstvu nám bronzovou medaili, druhému družstvu stříbrnou medaili a zlato získali, mám pevně, že kluci z Kanady. Takže nás předběhli. Další rok bylo Degu roku 2010, to bylo hodně úspěšný, tam se nám povedlo znova obhájit zlato v týmech. V jednotlicích jsem měl stříbro ve výběhu, bohužel TFA jsem tam dopadl na 4. místě, což je takový moje oblíbené umístění. A letos se, minulý rok jsme byli teda v New Yorku, tam to bylo bez bodování. Tam nám to trochu zkomplikoval hurikán Irina, kde nám překopali soutěže, takže jsme ty hlavní výběhové soutěže měli až po odletu, takže zase nebyly finance na ten další pobyt. Některým klukům se na tom Ultimate Firefighteru povedlo uspět, vyvezli zlato, stříbro, bronz v různých věkových kategoriích a letos jsme byli v té Austrálii, zase v menším počtu, otázka financí, ale povedlo se to, že na tom výběhu já jsem vyběh jakoby zlato celkově i ve své kategorii. Pak kolega, co je ze Zlínského kraje, který mu je nějaký 46, tak ten doběh stříbrnej a nebo zlatý, teď bych ho nedal bych to nějak uplet a kolega z Berouna doběh bronzovej mám dojem. A co to jako vypovídá o, řekněme, úrovni českých hasičů? Jako znamená to, že když teda jste takhle v tomhle dobrý, takže jako hasíte nejlíp? To asi ne, ale povídá to o tom, že asi je to dobrá parta, nikdo z nás není profesionální sportovec, nikdo z nás ten sport nedělá jako top sport, protože máme rodiny, každý dělá nějaký sport okolo. Tohle to se v zahraničí normálně běžně trénuje při výcviku, kolegové z Německa na to mají měsíčně spoustu peněz, takže se tomu věnují. Když si představíte, že máte na měsíc 2000 euro na přípravu, tak je to velký rozdíl. Ale už je to pro ně jakoby kultovní sport, tam už s tím žijou jako kultem. A tady ty lidi, prostě máme dobře fyzicky zdatný hasiče. Je všechno, ať je to atletika, ať je to TFA, tak prostě kam se jede, tam se vyhraje.
Jsou vůbec ty nároky na toho hasiče, řekněme, tak vy jste jeden z těch nejlepších, řekněme teda určitě fyzicky na tom asi budete mezi těma nejlepšíma. Jsou ty nároky na ty hasiče na všechny stejný jako na vás, nebo o kolik procent vy jste jako, řekněme, vejš fyzicky než ten zbytek? Nemůžu říct, o kolik procent jsem vejš, to by se muselo nějak měřit měřítkově, chodím si na nějaký sportovní testy, ale každý hasič musí udělat každý rok fyzické testy, projít zdravotníma testama, fyzické testy z toho požárního sportu, z těch žebříků, z těch překážek, nebo aspoň z toho požárního útoku. Pak část hasičů dělá i to TFA, protože už je to by i na těch základních útvarech je to i jedna ze základních soutěží, která se musí konat každý rok. A každý den, každý už směnu vlastně, co hasiči slouží, mají 2 hodiny fyzické přípravy, takže hrajou fotbal, chodí do posilovny. Takže ty hasiči celkově jsou fyzicky na tom dobře i v tom vyšším věku. A stane se, že někdo jako neprojde těma testama? A co určitě, se potom děje? Určitě se někdy stane, že někdo fyzicky test nezvládne ze zdravotních důvodů, anebo že ten rok prostě se nějakou dobu nemohl hýbat, tak má vždycky nějaký opravný termín a tam projde, že by někoho za posledních, já nevím, 3-4 roky od hasičského sboru vyloučili za fyzické testy, to se nám nevím, nestalo. A zase, když se někdo k hasičům hlásí, tak musí teda nějaký testy taky, že, tak nějakýma testama projít, tak je to tak, že projdou všichni, co se hlásí, jakože se hlásí jenom ty, co jsou dobrý, anebo třeba je to vidět, že tam jsou i takový, který to prostě nezvládají. V současné době k hasičům na těch výběrových řízeních právě spousta lidí neprojde fyzickýma testama od těch mladých, což se tomu divíme, protože i ty základní fyzické testy, to jsou pro ty mladé, bych řekl, že u nás chlapi kolem 50 zvládnou. A je to, jestli to je přístupem okolí. Co tam teda vlastně teda ten hasič, jako co musí člověk zvládnout, aby se mohl stát profesionálním hasičem po té fyzické stránce? Po té fyzické stránce musí udělat určitý počet kliků, určitý počet schybů, sedilehy. Kolik tak zhruba jenom je potřeba? Zhruba těch v té, jelikož jsem stačí jako kategorii, já bych řekl, že si tam bude nějakých 30 kliků. Já nevím, 40 sedulehů uběhnout, jsou 2 kilometry za 8.40, nebo nějaký takovýhle čas tam je. A pak samozřejmě zaplavat 200 metrů za 6 minut, nebo možná tam je trošku nižší čas, to si nejsem jistý, to bude mimo hlavě. Tak to zase tak náročný není, podle mě se na to dá připravit, jestli ty zaměstnání chci dělat, tak jsem schopný se na to, když ne během měsíce, během 2-3 měsíců připravit. To běhání není tak hrozný. A podle mě je to nikde jinde, ne zrovna v tom, že by ty testy byly přísné v těch přijímacích řízeních. Jak často se vám taky teda stane, že vlastně to fyzické nasazení, které musíte vyvinout při té soutěži, takže stejný takový fyzický nasazení musíte vyvinout při tom zásahu. Je ten zásah taky kolikrát tak náročný, jako to, když tam soutěžíte a musíte to prostě zvládnout za nějaký čas a tak? Zásah a soutěž se asi nedá srovnávat. Soutěž je soutěž a my tam jdeme na dobu 2 minut, kdy trvá ta disciplína nebo ten výběh třeba 10-15 minut. Dá se říct na maximum v jiných teplých frekvencích, z jinou dechovou frekvencí, než u zásahu. U zásahu člověk musí přemýšlet o tom, že když jde do 8. patra pro člověka, tak musí první dojít a stáhnout zase zpátky dolů. Samý jako když v lese hází hadice, třeba na ještě družby někde hoře, musí s hadicema nahoru dolů, nemůžu vyběhnout jednou nahoru. Zůstat nahoře a říct, chlapě, o toho nemůžu. Musím zase dolů, musím třeba pro další hadici, nebo musím vystřídat nějakého kolegu. Takže zásah je s větším rozumem, rozvahou. Fyzicky je náročný vždycky, protože si představte, že léto 40 stupňů, máte na sobě otepláky a šlapete kopec. A nebo hasíte v baráku, kde ještě vám tupí pod nohem. Takže určitě je to náročný, ale s těma soutěžema se to opravdu nedá srovnat. Takže kdyby někomu připadalo, že hasiči hasají pomalu, tak to je taky možná tímhletím, že jo? No, je to určitě tím, musí si každý uvědomit, že hasič nemůže rychle vyběhnout, běhat tam s prominutím, jak postřelený zajíc, protože všechno má svůj klid a svůj rozvahu, takže musí jít si pro ty věci, musí si je doníst, musí dojít nahoru, musí s těma věcma dělat. A jestliže máte na sobě oblečení s dechacím přístrojem kolem 20 kg, jdete s tím 6-7 pater, tam musíte vypáčit dveře, dotáhnout hadici plnou vody, tak je to určitě fyzicky náročný a nikdo to nebude dělat za běhu, za sprintu. No jak se to potom řeší, když člověk má takovýhle zásah za sebou a teď přijde další, tak je to tak, že teda jste tam nějakým způsobem víc jednotek trasy, že jo, který nějakým způsobem výjíždí nebo družstev? Určitě, ale na zásah třeba oheň většinou výjíždí obě dvě družstva, co slouží na stanici, plus záložní technika a ty lidi přijdou zpátky, přihlíknou se, něco se nejedí a jedou prostě na ten druhý zásah, musí to zvládnout. Tím, kdyby to bylo asi hodně náročné, tak by se zřejmě povolili nějaký zálohy, nebo jezdí nám pomáhá hrozně dobrovolné jednotky, ale ty s náma taky většinou zasahují celou dobu až do konce, tak prostě ty hasiči to musí zvládnout.
Jaký vztahy vlastně máte s těma dobrákama? Já věřím, že vztahy s dobrákama jsou dobrý a má spoustu, hlavně na výběstích v těch vzdálených místech, ty dobráci dneska, nemůžu říct, že nahrazují hasičský záchranný sbor, to určitě nejde, ale jsou nám strašně velkou pomocí, protože bez nich si nedokážeme představit nějaký zásah, když tam od nás jedou 4 lidi a od nich tam přijedou, nevím, přijede 8 lidí, ten zásah je jiný, než kdybychom my tam přijeli ve 4 lidech, co uděláme na hořícím baráku. Mm-hmm. Na dopravní nehodě, kam my máme dojezd 20 minut a oni tam přijedou, jsou schopni i s tím, že mají výjezd do 5 do 10 minut, záleží na typu jednotky a budou tam na 8. 10. minutě, takže tam ten prvotní zásah oni udělají. Já si dokážu představit, když přemýšlím o tom, že co by mě na té práci jako bavilo, nebo tak si dokážu představit, že prostě tam je třeba ten nějaký adrenalin, nebo že člověk vidí nějaké jako poslání, že jo, v okamžiku, kdy jedu k požáru, prostě jsou tam lidi, musím někoho zachránit, nebo autonehoda, prostě je potřeba někoho rychle prostě dostat z toho auta ven a tak dál. Ale pak tam jsou takové práce asi hodně otravné, jako když je 20 km dlouhá olejová skvrna na silnici a vy tam pracujete jako metaři, že jo. Tak jak se člověk jako motivuje k tomuhle tomu? Je to, vzniklo to postupem času, že ty hasiči je jednotka, která vlastně běží do 2 minut. Takže zasahuje všude jako první a je, může to být první. Takže na té dálnici, když my někam jedem a jsou to úseky třeba rychlostní komunikace, kde to je zatáčka, kde to je nebezpečné, jak se to sype, když jsou to rovinky, tak se to už se volá, když se tam vyjíždí, tak už se vlastně zvolá správce z komunikace, když je takhle velký nebo na místě zásahu. Ten správce komunikace tam většinou do 20-30 minut přijíždí. Někdy se stane, že třeba ne, ale většinou tam přijíždí a zametá se to sami, to jenom posype. Zametání už nám jakoby odpadlo, když to je nějaký kousíček, flíček, tak se to zamete, nechá u hranice, oni si to pak uklidějí. Ale většinou se sypou a ošetřují ty věci, které by mohly někoho dál ohrozit. Takže sjezdy, nájezdy, komunikace, křižovatky, tam, kde by to mohlo způsobit nějakou další dopravní nehodu. My bychom s Bůderma, bohužel se nás volají na parkoviště, kde je skvrna o velikosti mexického dolaru a pošlo tam celou cisternu. Ale to zase ten operační neví, volá mu to policie, žádá o pomoc, je to tam daný nějakýma předpisama, takže tam vyjíždíme, zasypem to, uklidíme to. Co vás vlastně, co dokáže hasiče nejvíc naštvat na tom výjezdu? Je to třeba, já nevím, že někde neprojedete, nebo co jsou takové věci, kdy prostě nadáváte nejvíc? Nadává se i na to, že neprojedeme, že nám lidi neuhnou, nebo že se nám tam někdo začne motat, že nám začne, když je osoba v autě před vyproštěním a ten dotyčný řidič se mu nestalo, je to třeba spolu se stejného z vozidla. Chodí tam, bere z toho věci, hej, bez tím, motá se nám pod nohama. Ty lidi by si měli uvědomit, že by měli stát za těma vozidlama, ne plíst se nám nikde. A pokud možno nám si vozidel nic nebrat, což se taky bohužel někdy stává, že u zásahu se musí abachat, co máme vozidle, musí furt někdo být kolem vozidla, že jsou u nás lidi, kteří si občas půjčují věci, kterým nepatří a zapomenou je vrátit. Novináři vám taky vadí někdy třeba? Novináři, já bych řekl, že dneska novináři se nám nikde extra nepletou, když bych řekl, že jsou to někdy doslova lovci lebek, protože čím větší katastrofa, tím se to rychle zesílá. Jsou to jejich peníze, je to jejich biznis, ale určitě by si měli uvědomit to, aby se nám nepletli přímo při té práci. Ať to je tak, ať nepřekáže. Ať si dohodnou s velitelem zásahu, kde mají stát, co můžou, kam můžou. Když je tam někdo pustit nechce, tak je tam prostě, ať si tam necpou. Zase při té práci se setkáváte s věcma, které nejsou příjemné. Vidíte taky spoustu mrtvých za ten rok třeba. Tak jak potom člověk se z toho zase tak nějak jako osprchuje vlastně? Je to tak, že se vás to vždycky dotkne, nebo si na něco jde zvyknout? Já bych řekl, že se na to asi nějakým způsobem jde zvyknout. Můžu říct, že jsem ještě zaplať pámuk neměl mrtvý dítě, to nevím, co by to se mnou udělalo. Dospělý člověk, lidi se narodí, umřou, přijde to k tomu, někdy je to tragicky, někdy je to, že prostě umře z nějakých přirozených důvodů. Ale člověk si na to asi časem zvykne a jestli se to někde projeví v budoucnu, těžko říct, to nevím. Mývají třeba hasiči psychické problémy, třeba právě z tohohle toho, je to možné? Já jsem se s tím osobně nesetkal, nebo to nikdo neventiluje a jde přímo za psycholožkou a tam mu s tím pomůže. Máme i svoji psycholožku, když je nějaký problém, tak si tam každý může dojít. Nikdo se to nemusí dozvědět, že určitě by se ten hasič, by to určitě neříkal na šichtě, i když je to škoda. No. Když jsou nějaké větší, tragičtější zásahy, tak bylo takovým dobrým pravidlem, že druhý den ráno se šlo na pivo. Tam se o tom povídal. Když byl nějaký typu fakt něco ošklivýho. Dneska to taky upadá, protože každý má svoje, každý má rodinu, musí vydělávat ještě třeba peníze. Takže to opadlo, ale nebo to řeší na šichtě, se o tom večer povídá, mluví se o tom, rozbírají se ty zásahy. A je to o tom povídání, že si člověk to vypovídá ve směs. Černý humor tam taky funguje? Černý humor je vlastně oblíbený humor.
To je asi to, co pomáhá při těch nejhorších věcech, černý humor. On by to asi normální člověk nepochopil, pokud není v tom kolektivu. Je to černý humor v uzavřeném kolektivu. Když to pak někde člověk omylem ventiluje v rodině nebo použije ten humor doma, tak na něj koukají, jestli je ten člověk normální, jestli by to nechtěl nějakou poradu třeba někde, ale to už patří k tomu zaměstnání. Pyromana nebo pyrofila jste nějakýho zažil mezi váma? Ne, nezažil. Pyromana ani u těch dobrovolných, kde jsem ve Friedlandě, ani v městě, kde jsem byl předtím, ani tady v Liberci, u profesionálních hasičů jsem nezažil pyromana. Jakože jsme jezdili na pyromanský ohýnky, to tady bylo teď všude v centru Liberce, to byl velký boom. Nás ten dotyčnej hodně zaměstnával, ale nezažil jsem u hasičů osobně. A je to tak, že teda jako třeba slyšel jste o tom, že by ty lidi opravdu se třeba tam hlásili, jako že je to něco, co teda přitahuje, tak... Nevím, jestli přímo k nám, vím, že snad u některých dobrovolných sborů na periferiích nebo na okolních vesnicích, že byli takový, jakoby, že to zapálili, pak byli první v hasičárně, ale to se pak postupem času stejně vystříbří, oni se na to přijde a ty lidi už pak u těch hasičů nejsou. Jak dlouho se ta práce vlastně dá dělat? Vy máte trošku nějaký jiný trošku podmínky pro odchod do důchodu, nebo ne, je to tak? Já bych řekl, že nemáme žádný jiný, ono se teď všecko mění, takže teď je tam možnost odejít po 25 letech s nějakou výsluhou, která by vám jakoby měla nahradit příjem, ale ono záleží, kolik, když vám je přes 50 už potom, tak už se vám špatně schání práce a ta výsluha zase není na to, aby člověk přežil. Takže to většinou ty hasiči dělají, dokud můžou zdravotně a fyzicky, tak jsou v té práci a pak prostě třeba odejdou a najdou si nějakou brigádu na vrátnici. No. Tímhle se dá nějak přivydělat taky třeba? Tímhle tím, určitě ne. To vás občas stojí peníze. Kolik to tak stojí, jako když někam jezdíte? To je otázka, kolik se sežene peněz. Vezme si to cena letenky, když ten organizátor neplatí ubytování, je to ubytování, takže letenka Austrálie zpátky, která se musí řešit nějakýma sponzorskýma darama, ubytování, strava, je to samý, takže ono částku celkovou vám řeknu, to bych tady si mohl vymyslet nějaký house numero a to. Co stojí to? Ta Austrálie třeba byla jedna z nejdražších, jsou země, kde jsme byli v Liverpoolu, byl to kousek. Korea, kde jsem to nějak nepocítil, protože to hradilo ještě celkově krajský ředitelství, že to byla rozpočtová částka, nebo někdy sehnali peníze. Teď ty peníze se dají se většinou seženu třeba sám, mám spoustu už za ty léta organizací, společností, města mi pomáhají, tak ty nějaký peníze buď mě nebo přes určitý organizace je převedu nějak do těch peněz, které se dají použít na závody a něco přijde i přes sponzorské kluby nebo darovací smlouvu v hasičský záchranný sbor, který mi s tím může pomoct, že mu pomůže jako ze služební cestou. No tak uvidíme, tak třeba se po tomhle rozhovoru najde nějaký sponzor, který se ozve, že by vám zaplatil tu příští cestu. Chystáte se teda kam teď nejdřív? Takhle, jestli se chystám, nechystám, první závod, který bude na jaře, bude v Berlíně výběh, kam jezdím pravidelně s dobrou jednotkou z Friedlandu, kde se snažíme to už vyhrát. Byli jsme druhý, byli jsme pátý, byli jsme čtvrtý, takže zkusíme to letos vyhrát, pak na jaře v létě to bude Mönchengladbach, kde je mistrovství Evropy TFA, to zase, když to řeknu otevřeně, my si z toho děláme mezinárodní mistrovství České republiky, my tam vybereme všechno, co jde, snad se to povedlo to znova. No a pak by mělo být na podzim hasičský a policejní hry v Belfastu, tak snad se povede tam jet na ten Ultimate a na výběh a za dva roky v Los Angeles světový hasičský hry, kde přemýšlím, že bych jel obhajovat znovu to zlato v tom výběhu aspoň, pokusit se dostat se zase veš tom TFAčku, podpořit tým, s kterým jezdíme, že to družstvo je skoro stálý. Zatím se nám daří, tak by bylo škoda, aby se to rozpadlo, ale je to, jestli bude zdraví, jestli budou finance, jestli na to budou podmínky. Tak já vám přeju, aby vám to dobře dopadlo, děkuju za to, že jste přišli. Děkuju taky.